Tak, na úvod dvě věci. Ne, nestrizuju se do politických procesů. Dneska jsem nějak likvidoval dřevo u rodičů a jak sypoval endorfin a vzůstala moje síla, tak jsem začal přemýšlet nad svou záležitostí trochu jinak a uvědomil jsem si, že tady ty dva exoti z Prahy, tedy velice mizerný zpěvák, špatný člověk, ještě horší přítel a úplně nejhorší bývalý přítel Pavel Calta a jeho poskok magistr Michal Bušek mají možná jiný cíl. A celý to je možná naplánovaný jako vlastně justiční vražda. Jeden něco vymyslí, druhý to stvrdí, dáme to k soudu, odsoudíme nevinnýho. Prosím vás, v České republice se nepopravuje. To vím. Nejsem ani Milada Horáková, ani Rudolf Sánský. Ale... víte, i když člověku seberou úplně všechno, tak pořád si může rozbít hlavu o zeď v letu. Taky si může překousnout jazyk, sice vlastní krví. Nebo dost brutální způsob, ale viděl jsem takový nevinný, kteří se rozkousali zápěstí. Nikdo vám nepomůže. V tom případě by moje krev nevinného člověka, byla na jejich rukou. Pokud se s tím oni smířej, budiš. Já, že by mi to tolik vadilo. Samozřejmě vadí, že mě opět pomlouvají. Oba. A budu bojovat. Já doufám, že spravedlnost je slepá skutečně kvůli tomu, aby každý ho soudila stejně. A i Calta dostane svůj díl za všechny ty svinstva, co udělal. Ale není to mojí prioritou. Nejsem taková svině jako on. Jenom jsem vám chtěl říct, že mě tohle napadlo. A chtěl jsem se s tím v tom příběhu svěřit. Ale tak nějak nevím, kolik mám času. Doufám, že všechno funguje tak, jak má. A toho času mám dost. Nejlépe celý zbytek života. Mám nový cíle a ty by mi mohli zajistit, že budu mít ještě dlouhý život. Když mi to ty dva neskazej a nepřerušej. Když skončí ty tahy, výmysly a všechno okolo, co občas vidím. No nic, jenom s tímhle jsem se chtěl svěřit, jenom v rychlosti. Nebudu vás zdržovat. Tyhle videa samozřejmě přeskočí na další a další kanály a tam budou pokračovat. Stejně tak, jako doufám, že se Tomovi, nakladateli, podaří knihu vydat a nebude zas tak drahá. Ona má totiž 776 stránek, tak snad tu cenu udrží na normální úrovni. No nic, tak se zatím mějte. Čau, váš Dave.